Lidé dobří, dnes opět polotovary, obalované kuřecí nugety. Někdy je peču, dneska jsem si usmyslela, že je usmažím. No, to je zákon schválnosti. Tady mi zbyly jenom dva. Ale já mám připravenou ještě další várku, tak je to v pohodě. No, smažíme, smažíme. Tak já ty dva přidám tady k těm. Tak a je to. Začneme otáčet.
zapomněla vypnout, no to jste se hezky počkali. Tak jdeme vyndavat. No. A nasázíme tam další. Tu poslední smažící várku jich mám takhle pět. Pánev jak hroma, jenom pět nugetků, ale my to zvládneme. No. A tady na rendlíku už mám první hotové nugetky. Tak, poslední kousky jsou taky hotové. A já si udělám pro sebe topinky. A tady máme rendlík plnej kuřecích nugetů nebo nuget. No, doplňte si sami. Rodina bude mít oběd. Já snídani.
No, tak už můžu plotinku vypnout, to už dojede. Pánev na stranu. Už to asi znáte. Já topinky ráda s kečupem. Kdo mi schoval brejle? Máme naše usmažené kuřecí nugety a topinky. Dobrou chuť.